Takže dění v Kolbišti vypadá tak, že už pár okamžiků jen nás dělí od zahájení dnešní další skokové soutěže. Ještě vyčkáme, než nám zpět na věž do rozhodčích dorazí výpočetní technik, aby bylo vše v pořádku, abychom byli všichni na svých místech a poté budeme startovat. Otevíráme startovní listinu dvouhvězdového S a to dvojicí Ondřej Pospíšil a Henrik. První dvojice této soutěže v cíli a v závěru parkouru zapisují 32 trestných bodů, čas 118,56 sekundy. Kolbišti reprezentanti společnosti Kopretina Dešná, Zero Waste a Dušan Simovský. Dále Marek Klus, Oliver Písařík, Linda Portichová, Sára Finsterle.
Cíli v parkouru bez zaváhání, bez trestných bodů, nicméně jeden trestný bod za překročení času, který byl 90,30. Připomínám, že stanovený čas je 90 sekund. To byl Dušan Cimovský a Zero Waste. Nyní dvojice třetí, reprezentanti stáje Newport, Stressman a Marek Klus. Marek Klus a Stressman v cíli tohoto parkouru zapisují 4 trestné body a čas 72,83 setiny sekundy. Nyní už kolbiští reprezentanti Bohemia Energy Clubu. Douglas S. a Oliver Písařík. Poté bude startovat Linda Portichová, Sára Finsterle, Karel Polák, Anna Helebrantová. Oliver Písařík a Douglas S. v cíli tohoto parkouru a to s výsledkem, který je zapsaný čas, hodnota 95,69 a trestných bodů celkem nazbírali 10. Dvojice, která reprezentuje jezdeckou stáj Opatrní Hořovice v pořadí pátá a to je Linda Portichová a Klisna Žiliet. V této soutěži je pauza plánovaná po 22. dvojici, tou je Linda Portichová a La Mirage.
Linda Bordychová v cíli potvrzuje své kvality čistým výsledkem bez trestných bodů, čas 79.16, a to je tedy prozatím výsledek nejlepší. Sledujeme tedy dvouhvězdové S, které se jede na čas. Startovat bude Harko N a Sara Finsterlev v pořadí šestá. Kanami Farm Team reprezentuje tato dvojice. Po jedné chybě, a to znamená 4 trestné body, přivezla do cíle Sara Finsterle Harko N a čas byl této dvojce 80.55 setiny sekundy. Jízecký klub Hapax reprezentuje dvojice sedmá, Valach Falu a Karel Polák. Dále Anahele Brantová, Kateřina Tomanová a Anna Kostková. Další bezchybná dvojice v cíli, a to Karel Polák a Falu. Čas velmi rychlý, 70,60 setiny sekundy, což je o více než 8 sekund rychlejší, než měla Linda Portychová a Juliet. Nyní reprezentanti, tedy osmá dvojice jezdecké stáje LH Praha, Diakana Blue a Anna Helebrantová. Dvojice, která bude startovat hned, jak upravíme parkour do původní podoby. Oxedy přeměřeny, můžeme pokračovat. Startuje Diakana Blue a v jejím sedle Anna Helebrantová.
Celkem ještě 5 trestných bodů přiváží Anna Helebrantová, Diakana Bů. Čas byl 90,15 sekundy, čas stanovený je 90 rovných. AgroTrade Stables reprezentuje devátá dvojice. Tu nám tvoří Kateřina Tomanová a Klisna Divine Diverží C. Anna Kostková dále, poté Adela Opatrná a Nina Bartoňková. A druhá chyba přichází na úplně posledním skoku. Celkem 8 trestných bodů má na kontě Kateřina Tomanová a Divine Diverží C. Dvojice desátá na této startovní listině dvouhvězdového S je Kokočiko S a Anna Kostková. Jezdecká stáj Hejdo. Závěrečná pasáž této dvojice úplně neprospěla, protože na posledních dvou skocích přichází dvě chyby a 8 trestných bodů v čase 83,1 sekundy zapsala Anna Kostková a Koko Chico S. Jezdeckou stáj Opatrný Hořovice právě teď bude reprezentovat v kolbišti Chuchle Arena Praha Deditě a Adela Opatrná. Připravit se může Nina Bartoňková, poté Josef Kincel, Anna Held a Karel Lamich.
Se 4 trestnými body v cíli právě teď Adela Opatrná Dedithe a to v čase 88,20 setiny sekundy. Můžeme pokračovat a nyní budeme sledovat 12. dvojici, která reprezentuje Radimex Group společnost Matis a Nina Bartoňková. Poté Josef Kincel, Anna Held a Karel Lamich. V závěru přišla chyba a ta připisuje 4 trestné body, čas 80-48 a za skokem číslo 5 poprosíme, aby slečna z technického personálu. Už je to tedy 9B, růžový Oxer, lítá nám tam brousek na kolbišti, poprosíme o odchycení. Nyní v kolbišti dvojice následující na startovní listině, to je Josef Kincel a Garibaldison. 13. v pořadí, to jsou reprezentanti stáje Kincel. Připraví se Anna Held, Karel Lamich, Kateřina Deverová. Prozatím v čele 70,60 setiny sekundy zapsal čas Karel Polák a Falu a to bez trestných bodů. Dále Linda Portichová, Dušan Cimovský, Marek Klus a Nina Bartoňková se zařadila na 5. místo průběžného pořadí. A i Josef Kincel mladší připisuje druhou chybu v závěru tohoto parkouru celkem 8 trestných bodů a čas byl 79,81. Zvoníme pro dvojici 14. To je Anna Held a Valach Kasparino. Dvorhofmeister. Poté Karel Lamich, připraví se Kateřina Deverová, Klára Hlaváčková a Nina Štíková.
to byla další jednochybová dvojice, 4 trestné body a čas 82,86 sekundy zapsala Anna Helda a Casparino. Nyní v kolbišti dvojice, která reprezentuje jezdecký klub Opava Kateřinky, Čako Star a v jeho sedle Karel Lamy. Dále Kateřina Deverová, Klára Hlaváčková a Nina Štiková. Dvouhvězdové S na čas překonal Karel Lamika Čako Star, ale se 4 trestnými body na kontě a čas byl 82,1 sekundy. Ořovická dvojice v pořadí 16. Kristina Karlot a v jejím sedle Kateřina Deverová, dvojice, která startuje v rámci této soutěže právě teď. Poté Klára Hlaváčková, Nina Štiková, Kateřina Zigová, dále Aleš Opatrný, Oliver Písařík a Linda Portychová uzavře první polovinu. Budeme upravovat povrch v kolbišti. Smolná chyba v úplném závěru, 4 trestné body na posledním skoku připsala Kateřina Deverová a Karlot. Nyní v kolbišti dvojice Lucius Bono a Klára Hlaváčková, 17. v pořadí a ta reprezentuje stáje Bohuslava Novohradského.
Dlouho jsme čekali na další bezchybný výkon a Klára Hlaváčková toto čekání zkrátila, přidala beztrestný výkon v čase 76,90 sekundy v sedle koně Lucius Bono a to je řadí na místo druhé v této soutěži průběžného pořadí. Dvojice 18. v kolbišti právě teď. Jezdecká stáje Opatrný Hořovice, Sweet Empire a Nina Štichová. Nina Štichová a Sweet Empire v cíli a výsledek, který jsme zapsali pro tuto dvojici 14 trestních bodů celkem v čase 96,11 sekundy. Jezdeckou stáj Arkos reprezentuje právě teď v kolbišti Chuchle Arena Praha dvojice 19. Don Čelános P a Kateřina Zigová. Nyní v cíli Kateřina Zigová a Don Čelános P. Zapsali jsme hodnotu času 90,5 sekundy a tedy dohromady 5 trestných bodů. Hořovická dvojice, to je Aleš Opatrný a Jersey Flower. Dvojice 20. v této skokové soutěži. Připravit se může už pouze Oliver Písařík a Linda Portychová, což jsou dvě dvojice před plánovanou přestávkou. Uzavíráme první polovinu startovního pole dvouhvězdového S a před námi je druhá část.
samotný závěr dnešního programu a celého tohoto meetingu druhého kola Chuchle Arena Tour. Letní cena Chuchle Arena Praha 2020 za pár desítek minut. To byla prozatím čtvrtá čistá dvojice v této soutěži a čas 74,70 sekundy stačí na druhé místo průběžného pořadí. To byl Aleš Opatrný a Jersey Flower. Startuje předposlední dvojice před přestávkou Bohemia Energy Club. Tento klub reprezentuje Castellan a Oliver Písařík. S jednou chybou v cíli dvojice Castellan a Oliver Písařík. Zapsaný čas 81,77 sekundy. Dvojice závěrečná první poloviny této startovní listiny Hořovická, a to Lamiráš a Linda Portichová.
Linda Portichová si dnes velmi užívá kuchelskou arénu, protože přidává druhou nulu v pořadí už a tentokrát s koněm Lamiráš. A je to krásné, řadí se hned za sebe do průběžného pořadí na místo páté. Takže čtvrtá, pátá příčka patří právě Lindě Portichové. Zvonek zní a to znamená, že arena právě teď patří židovické dvojici HD Bittersweet a Ondřej Pospíšil. Další chyba ještě v závěru, celkem 12 trestných bodů. Ondřej Pospíšil dokončil tedy s tímto výsledkem a čas byl 87-83. Kopretina Dešná a v kolbišti právě teď Carmen a Dušan Simovský. Poté bude startovat Sára Finsterle, Karel Polák a Lenka Hřmanová. Jsme v druhé polovině dvouvězdového S a jsme těsně před závěrem tohoto čtyřdenního meetingu, který vyvrcholí letní cenou Chuchle Arena Praha 2020. Takže ještě určitě bude skvělá sportovní podívaná zde v tomto areálu. Přišlo zaváhání v závěru tohoto parkouru, které zapisuje 4 trestné body. Čas dvojice Dušan Simovský a Carmen 82-69. Kanami Farm Team tentokrát reprezentuje 25. dvojice Pedis, Staccato Girl a Sára Finsterle. Poté Karel Polák, Lenka Heřmanová, Vladimír Tretera.
Úplně stejný případ i tentokrát. 4 trestné body v závěru tohoto parkouru připisuje Sarah Finsterle a Paddy Staccato Girl a čas 82,30 sekundy. He's Blue a Karel Polák, to je 26. dvojice, která reprezentuje jezdecký klub Hapax. I Karel Polák a He's Blue zapisují 4 trestné body a čas této dvojice po dokončení parkouru 77,59 sekundy. Nyní dvojice 27. Tělovýchovnou jednotu Bořeň Svinčice zde v pražské Chuchli reprezentuje Kaládor a Lenka Heřmanová. Lenka Heřmanová a Kaládor, výsledek zapsaný, hodnoty 8 trestných bodů a 85,27 byl čas této dvojice. 28. dvojice právě teď v Kolbišti. Sportovní stáj Tretera reprezentuje Glírajt a Vladimír Tretera. Poté Pavel Jarolím, Veronika Hušková, Kateřina D. Jagerová.
Vladimír Dretera, Ugly Ride, 4 drsné body, čas 78.25. Nyní v kolbišti dvojice, která zvítězila v dnešní skokové soutěži dvouhvězdového L, zde v programu dnešního dne, stáj Pavel Jarolím reprezentuje Elias S.A. Pavel Jarolím. Poté Veronika Hušková, Kateřina Dejagerová, Marek Klus. sekundy a 8 trestných bodů. V závěru tohoto parkouru má Pavel Jarolím a Elias S. Dvojice reprezentující tělovýchovnou jednotu Bořeň Svinčice, 30. v pořadí a ve složení El Corrado GS a Veronika Hušková. Cíli Veronika Hušková, El Corrado GSA, zapisujeme 8 trestných bodů a čas 86 rovných. J.K. Slapy a 31. dvojice, Candy Boy a Kateřina Dejagerová. Dále bude startovat Marek Klus, Anna Helebrantová, Veronika Jelinková.
Časomíra ukazuje 85,73 sekundy, ale bohužel 4 trestné body. Kateřina Diagerová a Candy Boy. Stáj Newport reprezentuje 32. dvojice, Klisna Veneziapolt a Marek Klus. Dále Anna Helebrantová, Veronika Jelinková a Kateřina Tomanová. Po delší době opět čistá dvojice, bez trestných bodů v cíli Marek Klus a Veneziapolt a čas 77.46 stačí průběžně na místo čtvrté. V této soutěži dvouhvězdové S na čas a my jdeme dál. Nyní připravená dvojice, která reprezentuje jezdeckou stáj LH Praha. Cikádo a Anna Helebrantová. Cikádo a Anna Helebrantová také přidávají čistý, bezchybný výkon a to v čase 85.57. Bohužel ale do první pětky nezasáhnou, je to těsně pod ní prozatím na místě šestém průběžného pořadí. Rozdělila tedy výsledky Lindy Portychové. Nyní na startu 34. dvojice z Brna, Monty a Veronika Jelinková. Připraví se Kateřina Tomanová, Anna Kostková a Adela Opatrná.
Další bezchybný výkon, tentokrát jsme sledovali dvojici Veronika Jelinková a Monty, a to v čase 74,53 sekundy v cíli. To je třetí místo průběžného pořadí, kam se zařadila tato dvojice. Ještě než otahájíme start dvojice další, mám pro vás informaci, že přibližně za 10 minutek za věží rozhodčích, jak jsou skákací hrady, bude připravena ekipa místních chuchelských pony pro vás, takže můžete se zastavit a svést své děti. To jsou poníci z chuchelské jezdecké akademie. Nyní už zpět do kolbiště a připravena je dvojice reprezentující Agro Trade Stables Konkaba a Kateřina Tomanová. Kateřina Tomanová Konkaba, připisujeme bohužel jeden trestný bod za překročení času 91-91. Nyní v kolbišti dvojice 36., kterou budeme právě teď sledovat při překonávání tohoto dvouhvězdového S. Jezdecká stáj Hejdov tu reprezentuje Clint Gold a Anna Kostková. Poté se připraví Adela Opatrná, Adela Hendrichová, Oliver Písařík. Cíli se čtyřmi trestnými body Anna Kostková Clint Gold, čas 81,95 setiny sekundy. Zahájení dnešního závěrečného vrcholného bodu Letnice na Chuchle Arena Praha v 15:00. Ještě jednou připomínám, že za 5 minutek ve 14 hodin za věží rozhodčích, jak jsou skákací hrady, bude možnost vodit vaše děti na místních ponících z jezdecké akademie Chuchle Arena Praha. A do třetice ještě jedna informace, že za 10 minut 3 hodiny, tedy 10 minut před samotným startem této letní ceny Chuchle Arena Praha, budeme kropit opět povrch na kolbišti.
Kolbiště již nyní startuje. Dvojice, která reprezentuje jezdeckou stáj Opatrný Hořovice, 37. v pořadí Lordany a Adéla Opatrna. Dále Adéla Hendrichová, Oliver Písařík a Linda Portichová. Další hořovická dvojice, tentokrát Lordany a Adéla Opatrná. Další bezchybný výkon. Čas 88.57 stačí průběžně na 9. místo v této soutěži. My půjdeme dál a nyní je připraven reprezentantka jezdeckého skokového klubu CZ Falko a Adéla Hendrichová. Podíváme se na průběžné pořadí, protože jsme 8 koní od závěru a to bude už tedy několik minut pouze. A v čele prozatím Karel Polák a Falu. Čas nejrychlejší 70,60. Dále Aleš Opatrný, Veronika Jelinková, Klára Hlaváčková a Marek Klus. Průběžně pátý. Budeme dekorovat po ukončení této startovní listiny. Nakonec 21 trestních bodů Falko a Adéla Hendrichová, čas byl 91,57. Bohemia Energy Club, reprezentanti tohoto klubu právě teď v Kolbišti, Abanta, Fande, Huiskens a Oliver Písařík. Poté bude startovat Linda Portichová, Nina Bartoňková, Dušan Simovský.
Cíli s jednou chybou a tedy 4 trestními body Oliver Písařík a Abanta van de Huyskens. Linda Portichová v kolbišti právě teď se třetím koněm v této soutěži, tentokrát sedlá Valacha a Canto Blue. Pokud tato dvojice chce do první pětky, musí mít čas lepší než 77,46 setiny sekundy. Pokud chce zvítězit, musí být rychlejší než 70,60. Tentokrát Linda Portichová zapisuje 8 trestných bodů a to v čase 86,49 setiny sekundy. Společnost Radimex Group reprezentuje 41. dvojice. Krádo von Wichenstein a Nina Bartulková. Krádo von Wichenstein a Nina Bartonková, další dvojice bez trestných bodů v cíli tohoto dvoujezdového S. Nicméně čas stačí pouze na 7. místo průběžného pořadí. Byla to hodnota 77,80 setiny sekundy, tedy na 6. místo. Tak. Průběžné pořadí Karel Polák v čele, Aleš Opatrný, Veronika Jelínková, Klára Hlaváčková, Marek Klus, takže budeme dekorovat 5 nejlepších. Uvidíme, zda to takto zůstane, a nebo do tohoto průběžného pořadí promluví ještě Dušan Cimovský a Caruso Dvershagen, který startuje právě teď. Poté Ondřej Pospíšil, dále Sára Finsterle a Karel Polák na závěr.
Chyba přišla v kombinaci čas 85,8 sekundy a 4 trestné body zapsal právě tady Dušan Cimovský a Caruso vs. Hagen. Stájdu Židovice, to jsou reprezentanti v pořadí 43. Hantelár a Ondřej Pospíšil. Cíli s 5 trestnými body a časem 90,99 sekundy je právě teď Ondřej Pospíšil a Hantelár. Dvojice předposlední této skokové soutěže dvouhvězdového S reprezentuje Kanami Farm Team. Castle by Boris a Sara Finsterle. Poté Karel Polák, který uzavře tuto skokovou soutěž. Karel Polák, který ještě stále vede v této soutěži s nejrychlejším časem 70,60 sekundy. No a zahájení dnešní poslední skokové soutěže letní ceny Chuchle Arena Praha 2020 v 15 hodin. Sara Finsterle, tedy předposlední jeskyně s 8 trestními body a čas byl zastaven na hodnotě 79,26 sekundy. No a nyní už je jasné, že sledujeme v kolbišti vítěze této soutěže a uvidíme, zda kuň Manaskan MC bude lepší, bude rychlejší než Falu. Ní startuje Karel Polák a Manaskan MC, jezdecký klub Hapax. Průběžné pořadí v čele tedy Karel Polák, poté Aleš Opatrný, Veronika Jelinková, Klára Hlaváčková a Marek Klus. Budeme dekorovat prvních nejlepších 5 dvojic v této soutěži.
Chuchle Arena Praha velmi svědčí tomuto jezdci. Karel Polák s druhým koněm, Manaskan MC z beztrestných bodů v cíli, dvojice závěrečná této skokové soutěže. Čas 74.83 stačí na čtvrté místo konečného pořadí. Dámy a pánové, uzavřeli jsme dnešní skokovou soutěž Hvězdové S. Budeme dekorovat prvních nejlepších pět dvojic. Tím pádem o dekorování přišel Marek Klus, který je odsunutý na šesté místo konečného pořadí. Budeme dekorovat dvojice následující. Klára Hlaváčková, Lucius Bono, Karel Polák, Manaskan, Veronika Jelinková, Monty, Aleš Opatrný, Jersey Flower a Karel Polák Falu, dvojice vítězná.